Tak, rozděláme si tady pěkně kaš vařič. Tak, zkusíme to tímto, jo, tímto to zkusíme tady rozdělat. Tak, pojďme. A už nám to fičí. No, horko. Už to fičí. Funguje to. Funguje to, rozkřesá se to. S tím záznamem, počkej, já křesnu pod ohýnkem, ať to máš kompletní. Co? No to já musím se zvukem něco mít zase. Já jsem bez toho nesu teďka už poslední dobu. Já až budu slepý, tak ještě uslyším, takže jak furt dělám ty SMDčka, lepuju, víš? Tak. Tak, děcka. No tak se to dělá. Normálně to podpálíte a už to hoří. Tak opatrně. Patrně. Nebudeme mít kuřací. Trošku jsem to přismahl, no, ten ešus. Dali pozdě vodu, no. Co už? Co už nic, no? Hele, napětí bábě, někdo. Rušeníčko nějaké tam. No jo, no. Ten subton tam chybí, ještě dát. Tam dodáme pozdějiš. Dívaj, už tam brzno. To je úplně svářečka. A už nám to bublá. Plyn do lesa, když je les plný dřevoplynu. Dobrá teda, no. Dá to dobře. Toto vypadá taky dobře. Tak jdeme na to. Jdeme to oroštovat. No. Hele, Staňovo. Staňovo Aereso, můj veterán. No a tady lokovská posádka, tady má se jezdilo hore, no. Dneska jsme to navrch nedali, nemusíme budit pozornost. Takže tak, dneska jenom tak nalehko. Třeba to ještě navrch dáme, tady sluníčko krásně. Prozatím bych zbytečně na to neupozornil, když to máme zapálené. Přesně tak. No tady je takový mini hamšek. Až bude oni hrušený, tak to můžeme dělat úst. Jdem na to. No tak už blfní potvoro. No to už se rozjede. Tam je. Žhavého je tam dost. Je? Už to jede. Krmivo pro kapry. Jdem na něho. 25 metrů žebříku, ale to už má třeba dipol 2x20 metrů symetricky napájený tady tím žebříkem a to je právě ta cepelinka, anténa, jo, nebo prostě symetricky napájený dipol 2x20 metrů, to je o to, bych si tady chtěl časem udělat, no, takže možná i tu dvojlinku a možná i ten žebříček dovezu z Holic, těch 25 metrů, ať to mám nachystaný od toho KPDM, no, takže tak dívej, někdo prostě natáhne nějaký dipol a zvede to symetricky do tuneru a hotovo, nějak to doladí, nějak to chodí, jo, takže. A to jsou dobrý, symetrické antény jsou velice dobrý. A to právě ladí anténu, že, a tak ladí ten koaxe, no, tak to ví, jak to je, no, tak. Když to ustřihnu, tak už to tam nedám a no, 29 korun stojí metr, tak uvidím, jak to bude, ono
normálně to vyšlo až do toho zepmaču, to s tím mladím. No jdem se podívat na betinu, uvidíme, jak to bude. Normálně betina dříme tady. Co řekne na toto? No. Dobré, je to Betty. Je to dobré. Jo. No, to už je asi unavené. Koza, to si samo vlezlo do auta. A tady si to polehává. Chceš vodu? Tady máš vodu. Hm? Tady, vodu. Máš tady, mise. Hm? Napisa. Tam šumí HF, fakt, já tam mají. Jo, Otakar Karel Vahlena Franta, to už byla dávno zrušená, člověče. Oni to ukončili už tu značku. A až ona byla furt na portable, furt se nemohla ta značka nikde dovolat. Počkej, já si dám půl hlasu.